Dneska se, dámy a pánové, podíváme na to, o čem nám naši rodiče lhali, když jsme byli malí děcka. Možná je tady někdo, komu lžou rodiče doteď, tak v tomto videu se, hoši, dozvíte pravdu. Protože já jsem váš takový druhý rodič. Říkal jsem to asi před rokem v jednom videu, že já jsem váš druhý rodič. Já, kámo. Druhý. Nebo třetí, nebo čtvrtý, to je jedno. No, každopádně, už máme tady video od našeho velmi oblíbeného youtubera Top Trendinga, opět samozřejmě klasicky. Dejte mu velký shoutout za to, že mi poskytuje tady content, víš co, a já nevyhořím na to, že nemám nápady na videa. Dobrý, nebudu to protahovat, pojďte se podívat na to, o čem nám rodiče lhali, nebo lžou dodnes. Ale tady nějakého velblouda, brácho, o velbloudovi nám lžou, jo. Vítejte u dalšího videa, okej. Okay. Jasný, brácho, mají tam všechno, ty vole. Jasný, já jsem zežral, kámo, 20 kilo mrkve, brácho, a teď vidím, jak, kámo, nejlíp, ty vole, úplně vidím, brácho. A to díky svým rodičům. Takže nekoukejte na mě tady, jak asi jak. V videu si projdeme 10 nejdůležitějších věcí. Takže tady nějaký masky, já se vás bojím, já se vás bojím. Nám rodiče tak trochu lhali. Tak, o čem se nám lhali rodiče? Ukaž mi to, zajímá mi to extrémně moc. Tak, pohodlně sedím, bomba, výborně, ještě bych si dal cigárko tady do ruky a bylo by to úplně super. Ok, mrkev zlepšuje zrak, brácho. Já jsem jako malý fakt žral mrkev jenom kvůli tomu, že tyhle to já se neumím mluvit, kámo, já jsem žral, kámo, v dětství mrkev jenom kvůli tomu, že mi to zlepšuje zrak, brácho. A jako by mě mrkev tak trošku dodnes jako nechutná, já to nemám rád, víš co. Ale žral jsem to, vždycky jsem to hecoval úplně, vole, prostě zežereš to, budeš mít lepší zrak, brácho, ty vole, prostě víš co. No, tak trošku to nepomohlo. Znamená mít zdravé oči. A je to zdravé oči. Jeden z důvodů, proč ji teda sníme. Přemýšleli jste ale někdy nad tím, zda je to vůbec pravda? Ne. Skutečně obsahuje tato běžná zelenina takové látky, které mohou ovlivnit kvalitu našeho zraku? Počkej, cože? Počkej, tak vám to fakt pomáhá. Mrkev obsahuje beta-karoten. Já jsem teda někde na TikToku viděl, vole, že to teda jako nefunguje, víš co, byl jsem z toho docela zklamaný, ty vole, ale tak víš co. Uzníš v lidském těle vzniká vitamin A. A ten je vitamin důležitý A. Mimo jiné i pro správnou výživu oční sítnice. Počkej. Co je tady v tom za vitamíny, vole? To asi nebudou vitamíny úplně, co, ty vole? No to asi jako ne. Jo, vitamín skupiny B, vole. A s, jo, z cukry, já jsem kreten, výborně. Ty piče, to má vitamín B, kámo, tak to nepomáhá na zraku, vole, to je vajzl. Napomáhá kvalitnímu vnímání zrakového objemu. Počkej, takže to funguje, nebo? Pro klid v duši si tedy můžeme říci, že mrkev svůj podíl na kvalitě našeho zraku má. Ale ne více než mnohé další druhy zeleniny nebo ovoce. OK, já jsem si vždycky jako malý myslel, že když zažeru mrkev, tak budu vidět úplně nejlíp, že uvidím prostě přes stěny, kámo, prostě. Že budu mít tak dokonalý zrak, že uvidím prostě přes stěny, víš co, budu mít, kámo, jak se jmenuje ten cheat, vole. Že budu mít wallhack, víš co. Prostě budu mít wallhack a budu vás tady sledovat přes stěny, víš co. A tak trošku se to úplně nestalo. Deváté místo. Myši milují sýr. Teď bych řekl jeden takový strašně vtipný joke, hoši, já mám sýr rád třeba. Asi to nikdo nepochopil, podívejte se na mě ještě jednou, hoši, podívejte se na moji držku ještě jednou. Ano, vypadám jak vole krysa skurvená, ano, takže krysy nebo myši mají rádi sýr. Hoši, jestli mě někde někdo potkáte, ty vole, tak neříkejte mi, že jsem krysa, slyšel jsem to za svůj život už tolikrát, že už ty vole... No mé píčo už mě osere, jsi krysa, ale kamkoliv přijdu, tam jsem krysa, ty vole. Dobrý, jdeme dál, dámy a pánové. Na kousek voňavého sýru je další mýtus, kterému naivně věříme. Fakt, to jsem nevěděl, třeba. Vědci z univerzity v Manchesteru pomocí testů dokázali, že myši sýr a jeho vůni úplně tak nevyhledávají. Tito hlodavci mají mnohem raději potraviny, ve kterých je cukr. Například tedy obilí, protože dám dort. Nebo třeba obyčejný rohlík. Se sýrem totiž nemají myši ani další hlodavci příliš mnoho zkušeností a v jejich přirozeném prostředí se často nevyskytuje. I když jim tedy občas zachutná, v případě, že mají na výběr, kočka, raději jiné dobré. Hezky. Podle vědců je mnohem účinnější čokoláda, dávat myším do pastiček čokoládu. Ty vole, ty budu dávat normálně na pastiči čokoládu. Jenže už já jsem takový kripl, že já kdybych prošel okolo těch ty vole pastiček, tak bych ty čokolády vzal a zežral, kámo. Dřív než bych se do toho chytila nějaká skurvená myš, vole. Dobrý, to je konec. Máme tady další nějakou věc. Psi vidí černobíle. A jak vidí psi? Také si myslíte, že váš pes ty piče, to je hafan, brácho. Ty vole, ty bys chutnal. Ale cože, ne. Sorry, já se kladu. To je dost to milý hafánek. Ahoj, brácho. Toto tvrzení není pravdivé. Já jsem teď neslyšel, co říkal. Vidí barevně, ale jen v takové omezené... Takže takhle vidím já? Asi jako takhle vidí pes, jo. Píčo, takhle mě vidí pes, jo. My jakožto lidé rozlišujeme barvu červenou, oranžovou, žlutou i zelenou. Pes je vnímá jako pouhou jednu barvu a nevidí v nich rozdíl. Kámo, tak ty píčo, cože? Jako to, tak to mi úplně zaholouzovalo mozek, víš co? Stíny modré a fialové. Jednoduše řečeno,
Pes tedy vidí svět dvoubarevně, na rozdíl od lidí, kteří umí rozlišit... Že on vidí jenom žlutou a modrou, kámo. Píčo, tak to musím zkusit, brachu. Sedmé místo. Pštrosy strkají hlavu do písku. Cože? Tento mýtus... To ani nevím, ty vole. ...měř 2000 let. 2000 let? Takhle starý bůh, brachu. Pštrosy, pokud spatří nepřítele nebo mají strach, tak rozhodně hlavu do písku nestrkají. No, jako představ si to, no, že jako prostě seš pštros, vole. Představ si tu situaci, že seš pštros, najednou vidíš, kámo, nějakého nepřítele, víš, co řekne si, ty pičo, kurva, tak to ne, vole, kurva, fix. Ty pičo, kurva, tak to ne. A prostě takhle zandáš hlavu do písku, kámo, prostě pičo. Představ si tohle u lidí, brácho, prostě dej hlavu do země, brácho. Ty pičo, protože já jsem takový kripl, dobrý, jdeme dál, vole. Mají přeci perfektní obranný systém, kdy zaprvé se svým rozhledem ve výšce až... A jsou, vole, rychlí jak debil, ne, hlavně, ty pičo. ...predátora už daleko dopředu. Cože? A dále má pštros především fantastickou schopnost běhání. Ty pičo, to je Usain Bolt, brácho. Ohrožen, nečeká a dá... Hej, vole, toho nechceš nasrat, no, tomu asi úplně neuběhneš, no. Parej, děvko, běž! ...cí běžec, který běží rychlostí až 60 km za hodinu. A to na velké vzdálenosti. Tak to bych ho předjel na motorce. Občas ovšem můžete pštrosa zahlédnout, jak svoji hlavu sklání k zemi. Ale to dělá jen, aby na sebe neupozorňoval svým dlouhým krkem. Můžeme-li věřit zoologům, je jisté, že žádný pštros dosud do písku hlavu nestrčil. Co a jo? Blesk neudeří? Do stejného místa dvakrát. Jo, já nevím, proč to štu, když to on čte taky, já jsem pak kripl, sorry, hoši. Ukaž, blesk neudeří. Pište, že udeří. To si pište, že se udeří. Tak děje poměrně často. Cože? Žádný důvod, aby nemohl blesk udeřit do stejného místa dvakrát. Čiže, takže to myslíš říct, jakmile mi do baráku, vole, jako jednou, vole, třískne blesk, vole, tak pak mi bude pořád jako třískat blesk, jo. To je se v prdeli, ty ve stěhuju se. Při bouřce hledají blesky co možná nejkratší cestu k zemi. A různé kovové sloupy a vrcholky vysokých budov jsou skvělými pomocníky. Píčo, takže co je, že blesk udeří do stejného místa se děje dost pravidelně. Například u Empire State Building v New Yorku, nebo u Eiffelovy věže v Paříži. Píčo, to tam chceš stát, brácho, kámo, na ty Eiffelovy věži, když ho to třískne blesk, brácho, to tam chceš stát, vole. Píčo, představ si ty lidi tam všichni úplně takhle. What the fuck? Páté místo, netopíři jsou slepí. Netopíři jsou slepí, WTF. Ačkoliv se častokrát Píčo, říká, co to je, brácho, jako to je medvěd, ne, vole, spíše by to je, měl být kompliment na vynikající oči. Nejenže ne. Ale vole, netopíři mají nějaký ten, vole, systém, ne, kámo, protože teď budu chytrej, vole. A netopíři mají nějaký ten systém, ne, ten ultrazvuk, vole, nebo něco takovýho, ne, že se řídí ultrazvukem, nebo něco takovýho, já, vole, nevím, nejsem si jistý. Netopíři nejsou slepí, ale ve tmě vidí mnohem lépe než lidé. Tak to všichni. Orientaci pak navíc používají echolokaci, tedy jo. Takové sonarové odhadování vzdálenosti předmětů. Asi ono, myslím. Není to ale jejich jediný vizuální věm, jak jste si možná myslel. A hudba je super. Čtvrté místo. Před cvičením se musíte protáhnout. OK. Protože to mi zajímá. Vědci nedávno zjistili, proč protahování nemusí být tak dobrý nápad, jak se dříve myslelo. Velká kundíčka tady, vole, nějaký krajině, vole. Ale zjistilo se, že protahování nejenže k ničemu neprospívá, ale může i uškodit. Až polovina zranění svalů má svůj původ v nadměrném nebo špatném protahování. Když sportovci zvedají zátěž, ti, kteří se předtím neprotáhnou, zvednou o 8,3% těžší váhu. Cože? Při běhu také pociťují lidé, kteří se protáhli, větší únavu, než ti, kteří protahování přeskočili. V profesionálním sportu se už ostatně nějakou dobu používá protahování až po výkonu. Všimli jste si toho někdy? No to je pravda, no, to je pravda, dámy a pánové, že po výkonu, že až to je jako mnohem lepší se jako se protáhnout, ale je to tak, že ti druhý den nebudou bolet nohy, víš co, jakoby. A jakoby já se upřímně jako před každým výkonem protáhnu vždycky radši, protože s tím mám blbou zkušenost, že i mě jako samotnýmu, hoši, teď tady jenom já rozjedu debatu, hoši. No mají, můžete tady na to argumentovat v komentářích, vole, rád si to přečtu. Ale vždycky, když jdu dělat nějaký sport, já mimochodem jsem fotbalista, skurvenej, se vždycky aspoň trochu protáhnu, protože když se protáhnu, tak pak se mi běhá líp, víš co, pak jako seš takový ohebnější, seš takový volnější, mi přijde, nebolí tě nic, ty vole. A to takový lepší, ty vole, ale jakoby určitě potom, po výkonu je to určitě dobrý, taky to sám občas dělám se protáhnout, protože mě to pak nebolí svaly, víš co. Ale hoši, mnohem lepší, než se protahovat před, jako před výkonem, je jakoby protahovat se
já nevím jak to říct, ale neprotahovat se tak, že si dáš pičo nohu, vole, někam tady, vole, a takhle, vole, se protáhneš, víš co? Ale jako lepší se prostě nějak jako rychle rozběhat, víš co? Že to je mnohem lepší, kámo, že to tě teprv, jako to tě boostne, brácho. Já jestli dáš nějaký sport, budeš mít nějaký zápas, víš co, zkus se neprotahovat normálně, tak jako, že prostě natáhneš, vole, ruce, vole, k nohám, ale zkus jakoby prostě dát si nějaký serky, víš co, běhat a dělat do toho sračky, víš co. Že jako trošku frekvence, trošku dostat se do tempa, víš co, trošku ty vole rozběhat nohy, rozběhat ruce, rozběhat hlavu, víš co, úplně všechno, brácho, a to ti pomůže. To mám samou zkoušený, že to je mnohem lepší. Dobrý, nebudu tady kecat o hovnech, kterým skoro ani nerozumím, vole, a jdeme dál. Top trending nám to vysvětlí, vole. Třetí místo. Teplo uniká z těla převážně hlavou. Hlavou? Je? To je oblíbená věta například mé babičky. No takhle se kouří třeba mě, kámo, vole, když přemýšlím. Ty se mi tak přemýšlím, že vole, se mi mají kouří z mozku. Nejvíce tepla a mám tedy v zimě na čepici. Ve skutečnosti hlavou utíká nejvíce tepla, protože je jakožto jediná část našeho těla odhalená. Zkuste si ale v zimě nasadit beranici a svléknout kalhoty. Teď bude nejvíce tepla unikat z vašich nohou. Pičo, nebudu za to mít, kámo, ty vole. Závěrem tedy můžeme říci, že z hlavy uniká stejně tepla, jako z kterékoliv jiné odhalené části těla. Aha. Píču, cože? Druhé místo. Využíváme jen část mozku. Tak to bych mohl zapnout tu druhou část mozku, brácho. Mýtus o využívání pouhých 10% mozku. 10% mozku, námětem komiksů, filmů, ale i různých sekt, které vám za poplatek pomohou odemknout skrytý potenciál. Ve skutečnosti využíváme mozek na 100%. Ovšem nikoliv naraz. Vždy je aktivní jen určitá část, která je zodpovědná za tu či onu činnost. Píčo, tak to se, to se úplně nepochopil. Velký lidi mají v hrbu vodu. V hrbu vodu, to mi říkali odmala, to vím ty, to mi říkali i ve škole. Měli než právě vodu. Musí přeci vydržet v extrémně suchém prostředí a zásoba vody je proto nezbytná. Ovšem, realita je taková, že v hrbu je realita, brácho, tuk a pojivou tkání. Píčo, co je? Při trávení tuku, který slouží jako energetická rezerva, vzniká i množství metabolické... Takhle vypadá tuk, brácho, cože? ...udržování vodního prostředí v tkáních. Velbloud pak poměrně zvláštním způsobem dokáže hospodařit s vodou a tělesnou teplotou. Například močí vylučuje vody co nejméně a téměř nemá potní žlázy. O drahocenou vodu tedy nepřichází tak dramatickým způsobem, jako ostatní savci. Pičo, to je konec, dámy a pánové, to je konec tady z toho videa, tak jsme se dozvěděli nějaký informace. Pičo, velbloud, kámo, nemá vodu, velbloud, pičo, má tuk, brácho. Asi si tady nějaký nechám udělat takový herb, vole, a budu tam mít tuk, víš co, nebo si ho udělám tady. Hezky, ty vole, udělám si ho tady, brácho. Akorát si myslím, že tady potom ten herb bude asi hodně rychle, vole, kurva. Dobrý hoši, nic jste neviděli, neinspirujte se, pokud vám nebylo 18, tak neinspirujte se, jo, prostě nepít alkohol, je to sračka. Pivo taky ne, pak budete mít herb, vole. I když je to tak trošku výhoda, je to nevýhoda, nechcete to, vole. Dobrý, každopádně dámy a pánové, dozvěděli jsme se nějaký, vole, další informace tady v tom videu, protože hoši, já jsem samozřejmě informativní kanál, jsem chytrý člověk, vole, takže vám předám nějaký ty informace, víš co, napište mi do komentářů, napište mi určitě do komentářů, jestli vám o takovýchhle věcech rodiče dřív, jako když jste byli děcka, lhali, nebo třeba ve škole, jako třeba mě, víš co, úplně stejný sračky, kámo, vole, co říkal tady týpek, tak mě, jako mě říkali ve škole, víš co, počkej, ty to asi vyznělo blbě, vole, prostě mi ve škole lhali a tady ten týpek to napravil, brácho, takže top trending, shoutout, jak kde byl, víš co, teď nám top trending, kámo, všem zkazil dětství, vole, protože jsme celý život byli přesvědčeni o věcech, píčo, který není pravda, vole. No, každopádně, dámy a pánové, toto bude úplně všechno z tohoto videa, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky, vole. Jděte si nechat udělat herb, třeba na tuk nebo na vodu, to už je úplně jedno. Jděte se zeptat svého psa, jak vnímá okolí a jak vidí, vole. A tohle je úplně všechno, jak jsem říkal, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky. Říkám to jak Eminem, úplně nejlíp, brácho. Dobrý, čau hoši, kradu vám váš drahocenej čas a můj drahocenej čas, abych mohl natáčet další videa. Naschle, dámy a pánové.